Ahoj English Hackři, já jsem Market a v tomhle videu bych vám chtěla ukázat jenom takový stručný, ale užitečný tip, který se týká Memrise. Určitě jste už ode mě slyšeli, že není třeba učit se úplně každé slovíčko, na které kdy narazíte. Proč tomu tak je? Je to tak proto, protože Zkrátka, kdybychom se měli učit každou blbost, tak jsme za chvilku úplně přeplnění vším možným a nemožným a nemůžeme se úplně soustředit na to, co ve skutečnosti potřebujeme. Takže tohle je první takový tip pro vás. Pokud máte pocit, že nějaké slovíčko se vám nebude hodit, že je prostě zbytečné, zapamatujte si ho jenom pasivně. To znamená, že když ho uslyšíte, budete vědět, o co se jedná, ale když sami budete chtít to slovíčko říct v mluvené angličtině nebo použít ho v nějaké větě, tak vám to úplně dobře nepůjde nebudete schopni si ho vybavit. No a pak jsou tu slovíčka, která určitě potřebovat budete. A ty je potřeba uložit si do aktivní paměti, čili k aktivnímu použití do dlouhodobé paměti. No a Memrise je na tohle super. Memrise vám pomůže s tím ukládáním slovíček do dlouhodobé paměti jako nic jiného. No a vy si ho můžete nastavit přesně podle svých potřeb. A já vám teďka ukážu, jak je to velice jednoduché. Ukážeme si to na prohlubovacím kurzu English Hacker. Jak vidíte, zatím jsou tu jenom první dvě lekce. Je to celkem asi 105 nějakých hesel, slovíček. A když si rozklikneme třeba tady tu druhou lekci True Colors, tak vidíte, že jsou tu slovíčka, jako například. Já nevím, Take courage, sebrat odvahu, odhodlat se, nebo be discouraged, nechat se odradit, být odrazený. Um, nebo třeba tady tahle fráze lose sight of something, pustit něco ze zřetele. Je užitečné tady tyhle výrazy, fráze nebo slovíčka znát. Je to fajn, ale nemusíte je znát úplně aktivně. Jsou takové hodně pokročilejší a ta šance, že je použijete někdy v mluvení, je výrazně malá. No a pokud cítíte, že je nebudete potřebovat nebo že se je nechcete učit teď, tak jednoduše kliknete tady na tlačítko Ignore v Memrise. A vy můžete udělat buď to, že dáte ignorovat všechny a vyberete si jenom pár z nich, nebo dáte ignorovat žádné a vyberete si třeba právě to, co jsem říkala, take courage, be discouraged a lose sight of something tady. A tyhle z ty tři hesla, tyhle z ty tři slovíčka nebo fráze, když tady kliknete potom na save, uložit, se vám nebudou objevovat v opakování ani v učení se nových slovíček. A jednoduše prostě uh, zmizí z toho vašeho učení. Takže když tady dáte Save, já to odkliknu, tak se vám to uloží a vy vidíte tady, že Take Courage máte ignored. Tady další Be Discouraged máte ignored. Lose side of something máte taky ignored, ignorované. No a když třeba přijde někdy čas, kdy budete cítit, že tahle slovíčka by se vám mohla hodit, nebo dojdete v angličtině už tak daleko, že že zkrátka hledáte už uh, ty méně používané výrazy, chcete se je taky naučit, tak tady kliknete na zase Ignore a to, co jste si tam zaškrtli, zase odškrtnete. Tak, ještě to třetí tady. Dáte save. A ta slovíčka se vám opět objeví tady v těch slovíčkách, která se učíte. Takže tohle je jenom takové krátké video s takovým jednoduchým tipem, jak si to Memrise můžete nastavit přesně podle svých potřeb. Doporučuju vám, abyste to udělali, protože tím se vlastně vaše učení zefektivní. Nebudete se soustředit na ty pro vás nepotřebné slovíčka nebo fráze a budete se soustředit na to, co se vám v této dané chvíli hodí. Takže já doufám, že tohle využijete a že se vám tenhle typ bude hodit. To je ode mě všechno. Pokud máte nějaké otázky, pište je do komentářů, napište mi e-mail nebo mě kontaktujte přes EnglishHacker.cz/kontakt. Je tam k tomu takový formulář. No a to je ode mě všechno, EnglishHackeri. Učte se anglicky efektivně a zábavně a uvidíme se v některém z dalších videí. See you!